Ať už jde o silnice nebo o parkoviště, účinné odvodnění je nezbytné pro bezpečnost lidí i ochranu povrchů silnic. Nejlepší odtokové systémy se snadno instalují, jsou účinné a prakticky neviditelné. Odtokový žlábek se instaluje na povrch vozovky a je perfektním řešením pro odstranění povrchové vody z parkovišť a obchodních ploch. Odtokový obrubník je ideální pro odtok vody z okrajů vozovek a chodníků. Voda odtéká do obrubníku řadou otvorů a odvádí se pomocí zabudovaného kanálku. Tato důmyslná konstrukce odstraňuje potřebu přídavného potrubí. Jak odtokové žlábky, tak odtokové obrubníky se zkoušejí, testují a jsou populární po celé Velké Británii. Ale ne všechny odtokové produkty jsou stejné. Většina dostupných odtokových žlábků a obrubníků se vyrábí z betonu. Přestože se beton běžně používá, přináší mnoho nevýhod. Betonové žlábky a obrubníky jsou těžké, to znamená vyšší riziko pracovního úrazu. Jsou příliš těžké na to, aby se zvedaly ručně, což je časově náročné na instalaci. Při řezání betonu vzniká škodlivý prach, hluk a vibrace. Beton je křehký, vzniká odpad během a po instalaci. To platí především o lehčích typech betonu, jakými jsou plastbeton a polymer beton. Chybějící nebo uvolněné kovové mřížky mohou být zdrojem rizika a zhoršit vlastnosti odtokového systému. A je třeba vzít v úvahu mnoho norem a právních předpisů. To všechno stojí peníze a prodražuje projekt. Jako kdyby nebylo dost starostí, stále více stavebníků i místních úřadů vyžaduje materiály a technologické postupy, které jsou ohleduplné k životnímu prostředí. Ale beton má daleko k ekologickému materiálu. Vyrábí se ze surovin, které se musí těžit. A ty jsou těžké, což vyžaduje mnoho nákladních vozů, které je převážejí na stavbu. A vyžaduje to stroje, které na stavbě pracují. V průběhu stavby vzniká odpad, který není možno znovu použít. Ohleduplnost k životnímu prostředí se často považuje za něco nepohodlného a drahého. Ale co když existuje způsob, jak změnit problémy spojené s životním prostředím na řešení, která jsou k životnímu prostředí ohleduplná? Co kdybychom dokázali snížit množství nežádoucího uvolňovaného karbonu a současně snížit náklady na projekt? Toto je koncepce, která je základem systému EnviroCare a EnviroChannel. Výrobky řady EnviroCare a EnviroChannel se vyrábí ze 100% recyklovaného plastu, který byl určen na skládku odpadu. Vzhledem k tomu, že odpad je zpracováván v Evropě, je zapotřebí méně přepravy. Jsou mnohem lehčí než beton a k dopravě je zapotřebí méně nákladních vozidel. Montují se ručně a mohou se znovu použít nebo recyklovat i po instalaci. Ale EnviroCare a EnviroChannel přinášejí mnohem víc než to, že šetří životní prostředí. Jsou lehké, až 7krát lehčí než některé betonové výrobky. Jsou lehčí než plastbeton a polymer beton. Montují se ručně a mnohem rychleji. Snadno se řežou, takže vzniká méně hluku a prachu a méně ohrožují dělníky. Plastové neznamená křehké. Nezávislé testy ukázaly, že naše obrubníky a žlábky jsou při nárazu až 30krát pevnější než betonové. Inovativní kompaktní konstrukce znamená, že nevzniká riziko chybějících nebo uvolněných mřížek. A obrubníky EnviroCare i žlábky EnviroChannel vyhovují všem právním předpisům. Materiál je vhodný pro vodu. Obrubníky je možno barevně označit a tím vymezit okraje silnice. Ale abychom nemluvili jen my. Pokládka je rychlejší, jsou trvanlivé, vyhovují všem zdravotním a bezpečnostním požadavkům. Používali jsme je převážně za provozu. Minimálně jsme potřebovali stroje a zaměstnanci je mohli montovat ručně.
Zjistili jsme, že jsou skvělé, protože nevznikají úlomky, nerozbíjí se, absorbují náraz a zůstanou tam, kde jsou. Rychlost montáže v porovnání s jinými výrobky je neporovnatelně lepší. Technika pokládky je odlišná, ale je rychlejší. Práci, kterou museli dělat 2 pracovníci, zvládne 1. Uvádíme jen několik z mnoha úspěšných projektů, které v posledních letech využili systémy EnviroCare a EnviroChannel ve Velké Británii i v zahraničí. Kvalitou našich výrobků jsme si opravdu jistí. Nabízíme záruku na poškození během montáže. EnviroCare a EnviroChannel jsou jedničkou v řešení odvodnění pro svou lehkost, pevnost, rychlost montáže a trvanlivost. Dříve si všichni mysleli, že postupy chránící životní prostředí vás budou stát peníze. Ale EnviroCare a EnviroChannel znamenají snížení nákladů, jak pro životní prostředí, tak i pro váš projekt. EnviroCare a EnviroChannel. Znovu objevení silnice.